Tak vítejte na podcastu Brain VR. Dneska jsme zavítali do Brna zase a máme tady Robina Viktoru, který je spoluzakladatel Darkside Movement Gymu, který byl založený v roce 2014 a tohle to bude jedno z hlavních témat, který dneska budeme rozebírat. Takže Robine, vítej na našem podcastu. Zdravím vás kluci, zdravím vás lidi, ahoj. Ale Robine, jak se máš, odkud jsi přijel dneska? Mám se celkem skvěle, trošku hektické období prožívám, hodně práce, ale mám se skvěle. Přijel jsem zrovna z tělocvičny, kde jsem uklízel. A takže takhle vypadá teďka tvoje práce, uklízíš v Darkside. Už by tam přišel strašně jako bordel, takže se prostě někdy tak jako přepnu, z ničeho nic pouklízím všechno a je to fresh. Jo, já mám rád čisté prostředí všude, vím, že lidi se potom cítí lépe na trénincích, takže rád uklízím svoji tělocvičnu a dělám si tam pořádek. To je super, to hlavně by zajímalo, my se občas lidi ptáme, o to mě to zajímá obzvlášť. Co jsi měl dneska k snídani ráno? Dneska na snídani jsem měl, tyjo, to je strašně dávno. Všem odpoledne. Ano, měl jsem fazole s vajíčkem, takovou omáčku fazolovou s vajíčkem a k tomu nakrájenou šunku. Super. Hele, prosím tě, teda tebe fascinuje pohyb. Jak jsi se vůbec k pohybu dostal? Kde začala ta fascinace a ta láska k tomu pohybu? To mi bylo 6 let, kdy můj otec dělal za mladá karate a věnoval se prostě, nevím, kdysi za komunistů tady nebyly žádné jako sporty nebojové než karate a judo třeba. Takže můj otec se chvíli věnoval karate a asi ho to nadchlo a když mi měl jako syna, tak si řekl, že by to bylo pro mě fajn, kdybych se začal věnovat taky nějakému bojovému umění a v šesti letech mě dali na Wing Chun. Protože z Karviné, kde odkud já pocházím, tak tam nebyly zase až takové možnosti, kam mě mohli dát. Myslím si, že fungovalo judo v tu dobu a to Wing Chun tam rostlo zrovna, to měl dobrý majitel, ten trenér byl super, takže tam mě poslal otec a tak to začalo, no. Takhle začala moje cesta. Myslím si, že jsem byl hodně talentovaný na pohyb hned od mala, takže jsem docela vynikal v té jakoby skupince těch dětí a strašně mě to chytlo, takže jsem chodil i na tréninky s dospělýma chlapama a takhle to začalo, tam jsem strávil nějaké roky, já nevím, jak dlouho to přesně bylo třeba, když jsem začal v 6 letech, takže tak v 10 jsem mohl skončit, z důvodu toho, že ten klub prostě zkrachoval. Ten trenér, myslím, měl rodinu potom a zdravím Marcela, můj první coach, ten byl fakt skvělý a ten mě naučil spoustu věcí, jakože co třeba používám doteď. Ohledně stretchingu, flexibility a takové ty komplexní pohyblivosti, tak ten základ si myslím, že jsem dostal určitě v tom Wing Chun. To byl začátek. Ten Wing Chun, je to název toho studia jenom, nebo to je přímo bojové umění? Nebo... To je bojové umění, které dělal od začátku Bruce Lee. Bruce Lee začínal taky s Wing Chun. Ten si potom vyvinul nějaký svůj vlastní styl, Jeet Kune Do, tuším, nejsem si úplně jistý, ale to Wing Chun byl jeho základ. Takže čínské bojové umění. A jakýma vlastně, jakýma všema stylama a sportama si potom následně prošel? Jaká byla potom ta tvoje cesta od těch třeba těch teda 10 let, kdy jsi skončil v tomhle studiu? Já vím, že jsi účastnil do různých soutěží a tak dále. Kam to vlastně, jak tě to vedlo až do tohohle momentu, že teď tady sedíme a že máš Darkside Movement a děláš to vlastně a živíš se tím? Tak potom, co Wing Chun krachlo, respektive skončil jsem, tak jsem šel asi na půl roku dělat aikido. To byla, my jsme měli za barákem, kde jsme bydleli s rodinou, judo halu a tam byly různé zase bojové umění, bylo tam to judo, tuším, že ještě něco, ale aikido tam bylo taky a docela to vzrůstalo. A myslím si, že mi rodiče chodili taky zrovna v tu dobu na to aikido, tak jsem si řekl, že to zkusím s nima a budu chodit na dětské lekce, ale to mě tolik nechytlo. To mě tolik nechytlo, proto jsem tam zůstal asi jenom půl roku a potom tím, jak už jsem byl na základní škole a měl jsem kolem sebe nějakou partu lidí, prostě kluci a v Karviné strašně na vysoké úrovni házená, kolektivní sport. A my jsme shodou okolností bydleli v Karviné 6 hned vedle házenkářské haly. Tak jsem prostě tak nějak skončil na té házené a tam jsem strávil další 6 let, myslím, v kolektivním sportu. Ze začátku jsem to nějak neřešil, prostě rodiče tam poslali, mně se to líbilo, bylo tam spoustu kamarádů. Tak jsem prostě hrál házenou 6 let, potom už ke konci jsem se tam necítil úplně dobře. Vždycky jsem byl takový ten individualista a nějak mi jako, i když bylo v tom týmu jako super zábava, parta byla skvělá, mám doteď spoustu kamarádů z házené, tak jsem cítil, že prostě to není moje cesta.
Takže jsem potom skončil, byl takové období puberta, že jo, jsem začal lítat venku a tak a házená šla stranou. Ale pořád jsem měl blízko k tomu pohybu a po té házené hned, myslím, že mi dali jako rodiče podmínku, že když skončíš s tímto, musíš si vybrat něco jiného, prostě nebudeš teď jenom lítat venku a nehýbat se, nevěnovat se ničemu. Tak jsem se přihlásil do capoeiry. A capoeira to bylo skvělé období. Myslím si, že důvod, proč jsem tam šel na tu capoeiru, bylo, že jsme hráli Tekken 3 prostě a tam byl Eddie Gordon, nějak se tak jmenoval. A strašně se mě fascinovalo, že byl úplně odlišný od těch ostatních stylů. Navíc jsem vždycky sledoval jako filmy s bojovým uměním, s tématikou. A ta capoeira se mi vždycky líbila, tak jsem to zkusil a tam jsem zase strávil třeba, a už nevím, teď kompletu přesně bylo 3-4 roky třeba. Už i na střední škole ještě jsem byl právě v té capoeire. To bylo strašně fajn. Tam jsem skončil, myslím, z toho důvodu, že zase ten klub úplně jako padal, převzal to jiný majitel, já jsem dělal střední školu ochranu osob a majetku, kde jsme měli například speciální tělesnou výchovu jako předmět a tam jsme měli toho tělocviku strašně moc, takže už mi na tu capoeiru zase tak nezbyl čas. Capoeira jinak je jedno z bojových umění a je to něco jako mezi tancem a uměním skoro, že až, že? Je to pochází to z Brazílie a je to vlastně, já ani nevím přesně, jestli oni to berou víc jako tanec nebo jako bojové umění. Je to strašně kulturní záležitost. Ty lidi, když jsem se koukal, když jsem byl v tom a hodně jsem se tomu věnoval, tak samozřejmě zajímáš se o tu komunitu, o ten nějaký kulturní podtext a tak a ty lidi normálně v Brazílii jsou na ulici a prostě dělají tam tu hodu, což je ten jakoby kruh, kde prostě děláš capoeiru a baví se tak normálně na ulici. Zároveň jsou tam prvky toho boje, pořád se učíme kopat, pořád se učíme nějaké úhyby, jak to protivníka zasáhnout efektivně a tak dále, takže skvěle se u toho bavíš, hraje muzika, naučíš se zpívat, protože musíš, tam prostě jsi v kruhu a žondinu jako nechají zpívat, převezeš hudební nástroj, který absolutně nevíš, co znamená, ani se na to nějak neučíš, ale prostě improvizovaně se jako snažíš něco hrát a tak, takže to bylo skvělý. Aha, to je skvělý. Čistá improvizace, byla capoeira. To je bomba. Mě by hodně zajímalo, že ty si potom vlastně zkoušel samozřejmě tu konvenční fitness a tak dále, klasické posilování. Někde jsi zmiňoval, že tě to úplně vlastně nenaplňovalo, že ti to nedávalo vlastně smysl. Co tím na tom konvenčním vlastně cvičení nedává smysl a co teda vedlo k tomu založení Dark Side Movement Gymu, toho studia, který teďka vlastně máš? Takže posilováním jako takovém, prostě, co si každý, když řeknete někomu, že jde posilovat, tak to, co si potom představíte, je, že jdete do fit centra nějakého komerčního, dejme tomu, a posilujete tam na strojích, posilujete tam, máte většinou nějakého parťáka, se kterým jako chodíte na ty tréninky a spolu se tam pumpujete. Tak tohle období jsem si tak jako prošel a taky to bylo fajn. Ale přestalo mi to dávat význam ve chvíli, kdy jsem cítil, že moje tělo jako úplně vypovídá. To znamená moje rozsahy, například když jsem dělal veškeré ty bojové sporty a ty bojové umění, tak jsem byl strašně flexibilní. Cítil jsem, že můžu položit dlaně na zem například, můžu roztáhnout nohy, kam budu chtít, můžu zvednout nohu, jak vysoko budu chtít a tak dále. A při tom posilování jsem začal pozorovat, že tohle se jako ztrácí. To byl jeden z důvodů, proč jsem se tomu přestal věnovat. Začal jsem se věnovat víc jenom kalistenice, což je posilování s vlastní váhou. A ten další důvod byl, že jsem měl zranění lokte. No, jakmile už jsem byl zraněný a prostě to obyčejné posilování, které jsem dělal do té doby, už nebylo proveditelné, protože jsem nemohl vzít činku bez toho, aniž by mě bolel loket. Tak jsem si zase říkal, že něco úplně není v pořádku a hledal jsem jiný přístup k tomu rozvoji. A vlastně to souvisí i s tím začátkem Dark Side Movement, protože v období, kdy já jsem měl problém s tím loktem, už jsem se hodně stýkal s Falconem, s Jirkou Smigou, což je vlastně jeden z těch zakladatelů Dark Side Movementu, my dva jsme to celé začali a to byl bedna. Jo, to byl prostě člověk, který on měl nastudované úplně totálně všechno, co se týče jako těla, rozvoje, ať už mobility, to znamená aktivního rozsahu pohybu, ať už se týče silového tréninku, vzpírání a tak dál, prostě on to měl všechno v hlavě. Jo, ten kluk nebyl úplně jako talentovaný na ten pohyb, například, ale co se týče informací a toho, jak on to měl srovnané, tak to bylo úplně něco, co mě fascinovalo a viděl jsem, že já v tom zaostávám. To znamená, s tímto člověkem jsem se nějakou dobu stýkal, trénovali jsme, on mě připravoval ty hry na soutěž,
i když jsem měl loket prostě zraněný, tak jako to bylo přesně období, kdy jsem tak přecházel z toho, že jsem chtěl prostě vyhrávat soutěže v silových disciplínách a viděl jsem, že to asi nepůjde prostě dělat dlouhodobě. No a potom, co jsem s ním nějakou dobu strávil tím tréninkem a úplně jsem změnil přístup k tomu, jako jak se rozvíjet a k tomu, že vlastně já chci se hýbat až do konce života a nejenom určité období v tom životě. A teď nevím, co jsem chtěl doříct. To nevadí. Ten blackout, co se nám stává dost často. Já bych tady možná jenom navázal, že tomu dark side, protože když to přeložíme, že tak je to prostě nějaká jakoby temná strana pohybu, tak jestli jakoby ta temná strana i vypovídá něco jako o tom vašem přístupu, jestli se právě jako čím se vlastně lišíte od toho klasického, třeba jako syrovýho tréninku, od těch klasických studií a podobně. Rozumím. Tak ta myšlenka byla taková, že ten Jirka Smiga, který mi pomáhal se zraním toho lokte například a učil mě, tak v tu dobu psal blog a psal blog trochu kontroverzní, protože on například dokázal vidět v tom fitness světě, v tom mainstreamovém světě fitness, že prostě něco tam jako nehraje úplně, něco není tak, jak by mělo být a lidi tomu věří. Jo, to znamená, on těmi články jeho, které uveřejňoval na blog, bořil určité mýty. Jo, takový příklad, který dávám vždycky, je, že do té doby, než my jsme to začali nějak šířit a než se jakoby zvýšilo to povědomí o tom jiném přístupu, tak bylo zaběhnuté, že lidi prostě nemůžou dávat koleno před špičku, protože si zraní kolena. Já nevím, jestli jste to někdy slyšeli, prostě ve fitness světě, když někdo dělá dřep, tak se říká, že koleno nesmí jít před špičku, jinak prostě nemá dobré zdravotní účinky pro koleno. Což je nesmysl úplný. Jo, vy když máte větší rozsah pohybu v tom kotníku, to znamená to koleno dokážete dát dostatečně před tu špičku, tak vám to otevírá spoustu možností a v případě, že když se dostanete v nějakém chaotickém pohybu do pozice, kdy to koleno jde před špičku a nejste na to zvyklí, tak se můžete zranit. To ale neznamená, že ten rozsah je špatné jako disponovat ním. Takže například to je důvod, proč my jsme si říkali, že jsme dark side moon, protože my jsme jako prezentovali něco, co bylo v tom okolním světě a v tom mainstreamu úplně jako mimo. Lidi prostě tomu nevěřili a bylo zaběhlé to, že to koleno nikdy prostě před špičku jít nemůže. A my jsme přišli jako s teorií, že přece to koleno tam musí jít, jinak je to špatně. A lidi se na nás tak dívali jako a hejtovali to různě na internetu a prostě neměli... ten jejich názor na to byl prostě jiný. Tak to byl ten důvod, proč jsme si řekli, že OK, my budeme vlastně asi ti špatní, tak jsme si začali říkat, že jsme Dark Side Movement. Jo, je to jako primitivní, ale tak nějak to začalo. No. Teď už jsme si řekli po nějaké další době, když už ten název byl zaběhlý, tak je zbytečné to měnit, lidi už si nás s tím stotožní a nějaký jako kontext to má, takže asi tak. A kdybys měl říct nějaký svůj přístup nebo vůbec filozofii toho pohybu, co to pro tebe je, tak jak bys to popsal? Dlouhodobě udržitelná praxe. To je ten termín, který já teď používám jako vzhledem k rozvoji pohybu, protože já teď, jak se cítím, prostě moje tělo v jaké kondici, tak já chci, aby to tělo takové bylo i za 20-30 let. To znamená, veškerou tu praxi, kterou provádím a tu praxi se snažím dělat tak, abych ji mohl dělat i za těch 20 let. Jo? Což je jakoby můj přístup k tomu. Občas je to, když to řeknu, tak je to trochu nuda, protože musíte dělat občas cvičení, které vás prostě nebaví. A je to takové hodně jako... teď mi vypadlo slovo. Když se něco pořád opakuje dokola. Stereotypně například může být. Jo, takže z tohoto důvodu to není až tak záživné pro mě. Ale vím, že najdu si tam ten důvod a ten záměr, proč to dělám, protože vím, že když tohle budu praktikovat často, tak ten svůj jako pohyb, který já teď miluju a dělám ho prostě značením, budu moct dělat, i když budu ve starším věku například. Jaký byl vlastně ohlas, když jste s tím přišli? Byla to vlastně teda nějaká temná strana, kdy ten mainstream byl trošku proti tomu. Co ty lidi kolem, vlastně, když jste založili to studio, jak na to reagovali? Měli jste vlastně úspěch hned, museli jste to marketovat hodně, bylo šlo pomalu. A co třeba potom, jaký programy jste, jaký třeba jedou programy teďka? Tak teď doufám, že nebudu mluvit dlouho, ale začalo to vlastně celé videem, které jsme natáčeli. Ještě v Karviné, my jsme totiž oba z Karviná s tím Mirkou byli a pozvali jsme prostě lidi, o kterých jsme věděli, že mají podobný pohled na tu věc. Část z nich ještě doteď s náma funguje, část už prostě jede něco jiného například, nebo se věnuje něčemu jinému, ale natočili jsme společné video,
ve kterém jsme právě ukazovali všechny tyto jako mýty, které jsme bořili. To znamená, přitahoval jsem se tam na jedné ruce, člověk udělal, že vyskočil a spadl rovnou do nejtěžší stretchingové pozice a nemusel se předtím rozcvičovat. Koleno nám šlo fakt až úplně dolů, ne, na zem skoro a tak dál. A to si myslím, že vyvolalo takovou kontroverzi, protože jakmile jsme vydali to video, tak jako to mělo docela hype. Jo, všichni to sledovali, prostě ta komunita hodně street workoutu a parkouru například, protože to byly světy, ve kterých jsme se pohybovali. Tak se na to dívali a prostě to neuměli to úplně nějak jako identifikovat a to si myslím, že nám hodně pomohlo, že to jako udělalo takový hype. A na základě toho videa my jsme začali jezdit už i workshopy. To znamená, ten první rok byl ve znamení workshopu, my jsme odjeli třeba 8 workshopů v průběhu pár měsíců a ty workshopy byly fakt napraskané. My jsme přijeli do Prahy, tam se přihlásilo třeba 25 lidí. Jo, to bylo docela úspěšné. No a to nám přeplo a už jsme si řekli, že tak bylo jasně na furt. Pak jsme spadli jako na hubu docela, ale ten začátek byl krásný, jako bylo to super. My jsme kluci z Karviné, z malého města, prostě jsme se sebrali a jeli jsme 4 hodiny do Prahy, udělali jsme tam workshop, schrábili jsme prachy a jeli jsme zpátky, že jo. Yes. To byl prostě sen. Jak money cash money. Já jsem v tu dobu ještě chodil do práce, do fabriky, takže pro mě to bylo úplně něco, jako že jsem v euforii a fakt zážitek, no. Na základě těch workshopů potom jsme se vlastně, ten Jirka, on studoval v Brně. Teď si nevím přesně co za školu, tělovýchovu možná, a na základě toho, že my jsme jezdili často do Prahy a chtěli jsme i působit v Brně a v té Karviné to bylo takové mrtvé, tak já jsem se odstěhoval do Brna za tím Jirkou a tady jsme to potom začali postupně rozjíždět, spíš já, Jirka studoval a potom se začal věnovat jiným věcem, já jsem tu iniciativu nějakým způsobem přebral a začal to budovat úplně od nuly, třeba jakože na první moji lekci, co jsem měl tady v Brně, tak přišli 3 lidi. To jsem dělal ještě v MyGymu, my jsme bydleli v takovém baráku a na mezipatře byla tělocvična, úplně malý MyGym. Tak když už prostě mi docházely peníze, že jsem přijel do Brna, že jo, byly workshopy super a potom najednou se nám na workshop nepřihlásil nikdo. Tak jsem si říkal, ty jo, něco je špatně. Práci už jsem neměl, protože jsem se chtěl na 100% věnovat tady tomuhle biznesu. Tak jsem začal dělat v tom MyGymu lekce, no. Tak to byl takový první jako startovní bod tady v Brně. Jak jsme se začali realizovat. Ještě jsme neměli ani vlastní tělocvičnu, to přišlo až následně. To je super. A mě hodně vlastně z toho se kreslí takový obrázek toho, že stejně jak ta společnost neustále reaguje na různé trendy, které úplně třeba nejsou zdraví pro celou tu společnost, jako je třeba mindfulness, meditace a tak dále, která se dostává do popředí, že jo, u nás na západě a dostává se sem z toho východu. Tak stejně tak, tady byla ta fitness kultura, která svaly, prostě jedu bomby, blabla, a vůbec se vlastně, řešilo se hlavně velký svaly, ale neřešilo se úplně tolik, jak se ten člověk hýbe, jestli přijde na makaný týpek a dokáže udělat prostě sednout si do dřepů a být v tom prostě a tak, takže mně se kreslí to, jak vlastně krásně je to reakce přesně na to všechno špatně, co v tom fitness světě bylo, nebo je. Což neznamená, že všechno je špatně. Samozřejmě to jsou dobré věci, já sám chodím do posilovny, ale přesně já na sobě cítím to, že bych potřeboval mít tu lepší mobilitu, naučit se ten movement, řešit ty disbalance. Takže mi připadá, že tohle to vy vlastně jste ta reakce na tohle to nějakým určitým způsobem. Vnímáš to podobně? Ano, hodně podobně. A jak teda by člověk, který, nevím, není v Brně, nemůže zajít k vám do gymu, jak začít s něčím, jako se zdravým pohybem v podstatě, aby si ještě ne ty disbalance, které každý člověk má, což je nějaká nerovnováha v tom těle a v tom pohybovém aparátu, jak si teda začít pohybovat tak, aby si je začal spíš léčit? Existují nějaké pohybové hry, které můžou dělat s někým, nebo sami, nebo něco podobného? Tak můžu dát pár tipů. Například obyčejné stání na jedné noze. Je úplně skvělý nástroj pro spoustu věcí. Ať už to aktivuje chodidlo, tak nějakým způsobem pracujete na rovnováze. Zároveň už i to jenom, když stojíte na jedné noze nějakou dobu, tak to začne vyrovnávat spoustu disbalancí v těle. Takže to je takový jako jednoduchý princip, který používám denodenně. Já, když si čistím zuby, tak stojím na jedné noze. Když prostě stojím na zastávce nebo mám chvilku času, tak buď si teda dřepnu, což je další skvělá pozice, kterou můžete rozvíjet spoustu věcí, co týče toho lidského těla, tak stojím, nebo stojím na té jedné noze. Skvělá věc.
To jsou super hacky. Já občas si stojím na zastávce a žongluju si, takže teď budu žonglovat a stát na jedné noze. Je hodně důležité jako i to, jakým způsobem stojíš na té jedné noze. To znamená sledovat, jako, co se děje s tím chodidlem. Jo? Kterou plochou toho chodidla se opíráš o zem, jestli máš tendenci naklánět se víc na malíkovou hranu, nebo jestli máš tendenci přenášet váhu hodně dopředu. Jo? Když máš těžiště, když stojíš na, i když to není na jedné noze, prostě když stojíš a máš těžiště víc na špičkách, na té přední části chodidel, tak to není úplně OK pro kolena například. Jo? Z dlouhodobého hlediska se začne vyvíjet tlak do kolen, můžeš přetěžovat vazy. Jo, takže už jenom hrát si s tím těžištěm a ta práce na té jedné noze je skvělá, protože tam to jde vidět a pozorovat o hodně efektivněji, než když jsi na dvou nohách. To je super, že tohle zmiňuješ. Já třeba ještě jako pár let zpátky mi připadá, že jsem měl třeba velký problém s koordinací, že fakt mi připadalo, že připadám z jedné strany na druhou. Občas, když jdu prostě jako po ulici, říkal jsem si, mám divný mozek, prostě občas se tam nějak divně prostě zapne a nedokážu prostě se nějak srovnávat. Pak jsem začal se věnovat nějakýmu pohybu hodně laicky, prostě bylo to přesně jako ta posilovna. Tyhle ty vlastnosti se najednou zlepšily a mě to jako najednou začalo bavit, prostě se hejbat. Takže jsem se pustil do různého stretchingu, ale řekněme, že jsem v tom udělal prostě, dělal jsem v tom opakovaně jeden pohyb špatně a pak jsem si díky tomu vlastně pokazal koleno. Takže takové jenom vlastně cyklama jsem se dostal k tomu, že to jo, ten pohyb je vlastně hrozně hustá věc. A fakt jako hodně záleží na tom, aby to člověk dělal dobře, protože já přesně nechci se hýbat jenom dneska krátkodobě do 20 a mít svaly a podobně, ale chci se třeba takhle být schopnej hýbat i někdy v 70. A pro mě třeba velkým tématem je ta koordinace, ten balans toho těla. Tak jak právě třeba tohle podpoříte v tom člověku nebo v sobě, čemu věnovat pozornost, abych prostě vylepšil tu vlastnost toho těla, pohyb tím prostorem. Tak mi teď napadá například boj s gravitací, což je skvělý princip. Jo, ty když se snažíš působit proti gravitaci, tak děláš strašně moc pro svoje tělo. Jo. To tělo začne vnímat to, že ty o něco usiluješ. A skvělý příklad je, když se podíváš na starého člověka, který prostě jde po té ulici a už je takový zhrbený a prostě zakulacené ty záda a tak, tak tomu já říkám, že on prohrává boj s gravitací. Jo, kdyby tyhle lidi tohle věděli, co vím já, nebo tuším, že to tak je a mám jako zdroje, kterých čerpu a je to jako tradiční záležitost. I myslím, že tai chi se tohle používá a tak dále, prostě působit proti gravitaci, snažit se roztahovat ty jednotlivé segmenty páteře od sebe a už tohle má skvělý efekt. Když tohle zařadíš do toho běžného života, tak to má prostě výsledky během pár týdnů. Jo, cítíš se najednou prostě vyšší, cítíš se, že úplně máš jiný pohled na svět a tak dále. Takže tohle je jako jedna z věcí, co můžem praktikovat od rána, když se zvednu na nohy, až do večera, než jdu zase spát. A potom... Super. A co třeba, když se jako přinesem pozornosti jako k těm chodidlům, že právě připravil, že před těma rokama jsem s nima nebyl úplně kámoš, že prostě je to lítalo různýma směrama, tak... Jakou třeba ty přikládáš důležitost vůbec práce s chodidly? Že jo, spoustu lidí má problém s tím, že mají třeba plochý nohy, jak s tímhle tím pracovat a tak. Yes. Tohle téma mě docela hodně zajímá. My máme jeden program v tělocvičně Athletic Division, ten už je docela tradiční a funguje dlouhodobě. A tam se právě hodně věnujeme těmto věcem, jo? To, jak aktivovat chodidlo správně, jak správně pokládat to chodidlo na zem, v jaké pozici a jak stát. Ono hodně záleží, už jak první věc je to, co jsem říkal, je to rozložení té váhy. Další, jo, to znamená, my říkáme, 60% těžiště bys měl mít vzadu na patách, 40% vepředu na té přední části chodidel, to už ti zajistí to, že více se aktivuje ten posterior chain, zadní řetězec svalový, a už i lépe se potom pracuje s tou gravitací například. A potom další věc, co se týče toho chodidla, například jsou balanční body, a to je taky skvěle vnímat, i když stojíš na té jedné noze. I když stojíš na obou, tak dá se taky s ním pracovat a máš tři balanční body. Jedno je ploska pod palcem, další místo je jakoby pod malíčkem, takové to bříško, to ta přední část toho chodidla. A třetí je pata, střed paty, tam jsou dva další balanční body. No a ty když stojíš, tak bys se měl snažit vnímat, o jaké ty plochy se nejvíc jako zapíráš o tu zem. Jo? Snažit se nějakým způsobem vytvořit tu rovnováhu. Jo, to znamená 60% být na patě, 20% na té jedné straně, 20% na druhé straně. Jo, ty jako by se snažíš tu zem chytit.
No, ideální pracovat na boso tady s těmahle jako věcma. Ono to jde navnímat. Člověk, když prostě ví tuhle informaci a zkusí to, tak prostě to je jednoduché navnímat. Není to nic složitého. A ještě jsem chtěl něco říct k těm plochým nohám. Jo, už existuje například taková skvělá rutina, tak reflexní masáž samo, kdy ty si dokážeš jakoby rozmasírovat, prostě to chodilo tak, a potom ono má, když začneš pracovat například na té rovnováze, tak má daleko větší senzitivitu. No, takže jsou takové různé praktiky, které jako se dají zařadit. Já například reflexní masáž těch chodidel dělám jednou za 14 dní, třeba tu odjedu s někým na lekci, anebo vezmu celou skupinku, když vidím, že už jsou třeba zničení po těch trénincích, kde jenom makají, tak prostě s ním dám takovou regenerační session a děláme tam třeba tady tohle. Mm. To mi přijde skvělý. Co třeba říkáš na barefooty, jakože může to nějak pomoct vůbec rozvinout to vnímání chodidel, koordinace a podobně? Barefooty rozhodně. Je důležité správně začít. Neudělat to tím způsobem, že celý život nosím nějaké boty a z ničeho nic vyhodím a prostě vezmu barefooty a budu běhat. Tohle si nemyslím, že je úplně jako optimální přístup k tomu, ale je fajn, že oni do těch barefootů sám pár jich vlastním dávají takové vložky, které ty si vložíš a než se adaptuješ na to, že tam opravdu není žádná podrážka, tak tam máš aspoň nějakou tu malou podrážku, která ti pomůže adaptovat se na to, že je to úplně jiné. Člověk, když není jako zvyklý chodit boso, tak prostě, když máš barefooty, tak pro něho to bude šok. Jo, budou ho bolet paty z toho. Je super jakoby mít ten feedback potom a hned vidět, jakým způsobem ty chodíš, jak našlapuješ a tak, protože ono ti to dá ten feedback hned. Jo, ty hned víš prostě, jestli šlapeš na malíkovou hranu, nebo jestli hodně biješ patou do země a tak dále. Takže dá se i na tom hodně vysledovat, ale je třeba s tím pracovat postupně a s rozumem. Jenom barefooty jsou vlastně ponožkový boty takový, kdy tam není moc právě tý podrážky. Mě tohle to baví v rámci i toho vlastně mozku, protože vším tímhle podporujeme vlastně motorickou kůru, podporujeme vlastně nervosvalový spoje. My jenom vnímáním toho, že máme nějaký tyhle tři body na tom chodidle a to, jak dopadáme na to chodidlo a hranici vlastně s tou nohou, hranici s tím vlastním tělem podporujeme propriocepci, což znamená to, jak se my pohybujeme v tom světě vlastně, jak vnímáme svoje vlastní tělo a jak ho ovládáme. A mně vlastně připadá, že obecně ve společnosti ta propriocepce je vlastně na nižší a nižší úrovni a moc se mi líbí všechny tyhle techniky, které vlastně jenom čistě všímáním si toho vlastního těla podporujou tuhle tu mozkovou aktivitu za prvé, takže vlastně to stimuluje i tyhle ty mozkové části, ono se to dá využít na spoustu věcí. Ono, když si jenom všímáme vlastního těla po třeba nějakým kognitivně náročným dní nebo čímkoliv, tak nám to podporuje vstřebávání těch informací a práci toho mozku na tom, co vlastně, na tom, co dělalo předtím. Takže tohle všechno je hrozně zajímavý pro mě a je hrozně potom zajímavý, že jdeme tím světem a zase tím světem jdeme trošku jinak, protože všímáme těch nuancí toho našeho těla. To se mi hrozně líbí. Ty jsi zmínil, že se chceš hejbat takhle třeba v 70 a třeba i díl. Myslíš si vlastně, že je to možný, že je možný si udržet prostě jako dost podobnou kondici do toho věku, protože dost často máme pocit, že jo, tak jsme starý, je logický, že jsme rozbitý a bereme to jako normu. Myslíš si, že jde změnit tuhle normu a že bejt v 70 fit a silnej a hýbat se v pořádku je možný pro běžného člověka? Já jsem o tom dokonce přesvědčený tady o tomhle, protože stačí se podívat na východ a tam vidíš, jak prostě staří lidi normálně jako praktikují, ať už jógu, ať už nějaké tai chi a tak, tak prostě ono, když ten člověk se tomu věnuje opravdu na denní bázi celý život, tak já jsem přesvědčený o tom, že prostě bude schopen to praktikovat i v pozdějším věku. Zase záleží na kontextu, záleží na tom, co ten člověk dělá i mimo to, že cvičí samozřejmě, jaký má životní styl, co má za práci, jestli dobře spí, prostě všechno souvisí se vším samozřejmě, ale ten pohyb, pokud je tam ve velké míře a na denní bázi, tak prostě to tělo dokáže udržet dlouhodobě v té praxi. To je vlastně celý téma dlouhověkosti, že prostě ten pohyb je jako bez pochyby jedním z nějakých základních pilířů. No a mě možná k tomu fakt jako zajímá, protože my tady máme nějaký pohyby, které jsou s náma řekněme v souladu,
jsou prostě nějak vycházejí z naší evoluce, prostě k tomu, jak jsme byli vyvinutí, že naše tělo má nějaký tvar, nějakou formu prostě a bylo vytvořený prostě pro nějaký specifický třeba typy pohybu. Třeba člověk je jakoby skvělej v tom, že dokáže chodit hodiny a hodiny a hodiny, na rozdíl třeba jakoby od jiných prostě jako zvířat, který jsou třeba specifikovaný na jiný druh pohybu. No a my dneska jako lidi, tak jsme se osvojili obrovské množství nějakého, řekněme, uměle vytvořeného pohybu nebo nepřirozeného pohybu, že třeba sedíme obrovské množství času na židlích vlastně v polohách, které jsou pro nás vůbec jako nepřirozený. Jak třeba tohle vyrovnávat, jak prostě tohle vyrovnávat a zároveň se věnovat tomu pohybu, by tak byl jakoby v souladu s tou naší biologií. Mm-hmm. Zase existují spoustu jako možností, jo. Dneska už prostě i ty lidi, kteří mají například to sedavé zaměstnání. I my chodíme do IBMka dělat lekce pro tyto lidi. Jo, to znamená, my přijdeme ráno do toho IBMka, uděláme tam lekci s lidma, kteří prostě přijdou, rozcvičí se a už i to je skvělé, že oni něco pro sebe udělali. Dneska těch možností je spoustu. Například, když sedím dlouho, vím, že mám 8-hodinovou pracovní dobu, a ve které musím sedět, tak prostě si zapnu čas a po nějaké době se zvednu, projdu se, rozcvičím se. Samozřejmě potom, co za cviky dělat a tak, a ten zásobník cviku tomu říkám, to už je jako otázka, že ten člověk se musí nějakým způsobem vzdělávat, zajít si za někým, kdo tomu rozumí, a nebo prostě na internetu najde spoustu jako návodů, i když některé nemusí být zrovna OK, ale ty možnosti jsou, jako je důležité na to myslet, a já si myslím, že každý z nás by měl mít nějakou vůli tomu, že, nebo nějaké přesvědčení o tom, že věnovat se svému tělu, protože to je jako jediná schránka, kterou vlastníme v podstatě, tak prostě to by mělo být pro každého samozřejmostí, že se mu budeme věnovat, že jo. Tím, že doba jaká je a prostě každý má sedavé zaměstnání a prostě spoustu lidí na tohle vůbec nehledí, tak oni potom budou trpět a většinou už je pozdě, že jo. Takže předcházet tomu ideálně prevence je prostě ráno vstát, stát se, stoupnout si na jednu nohu, vyčistit si zuby. Doskákat do koupelny. Jo, nebo se občas předklonit, zaklonit, předklon, záklon je taky například skvělá věc. Jo, lidi to nedělají, lidi se málo předklání a málo zaklání. A pro páteře je ta flexa a extenze strašně důležitá. Jo, pro funkci té páteře, aby ona byla dostatečně pohyblivá, aby nezakrnila, tak prostě pár předklonů a záklonů stačí a je to v pohodě, že jo. Existuje spoustu, jako další věc může být například dřep, občas si dřepnu a už šunám. Musím čistit zuby v tom dřepu místo například. Na noze. Ano, ano. Nebo na záchodě, to máme video. Jo, to jsem viděl. Super. Mně přijde takový paradox, že, jo, že jsme dneska hodně v nějaký, jakoby v nějaký komfortní zóně, která nás vlastně nenutí do ničeho. Když jsme se prostě museli zvednout a jít ulovit toho mamuta, tak dneska vlastně nemusíme nic. A třeba já jsem byl hodně takový člověk, který spíš měl radši knížky, myšlení takhle než ten pohyb, prostě třeba v nějaký fázi svého života. A do toho pohybu jsem se musel nutit a bylo to pro mě něco fakt, že jsem musel jít přes tu svoji komfortní zónu, aby se do toho dostal. Ale pak je hrozně zajímavý, že to naše tělo, jak jako vlastně pozná, co je pro něj na základě těch evolučních mechanismů dobrý, tak začne odměňovat. Takže já jsem se začal těšit na ten pohyb a najednou jsem se jakoby chtěl rozvíjet víc a víc v tom prostě se hejbat a třeba i teď mám takový stavy, že když sedím ve škole, tak já prostě potřebuji musím odjít z přednášky a jít se někam ven, třeba jako i proběhnout. Občas mám chuť prostě si udělat někde jako nějaký kolečko, že vlastně ten pohyb je pro nás tak přirozený, že to tělo ho jako vyžaduje, když mu ukážeme, že se může hejbat hezky, správně, prostě pro sebe a tak. Mě ještě vlastně na tom baví, že my samozřejmě pohyb taky jako řešíme. Já jsem vlastně řešil částí mý bakalářky, ale to bylo v rámci jako zánětu a co to dělá pro mozek a tak dále. Ale jeden ten obrovský komponent, který právě tady vlastně celou dobu řešíme, to je ta nějaká biomechanika. To, jak se hejbou ty klouby, jak se strečují ty svaly a tak dále. Co já vlastně vůbec jako neznám, jak se dělá, jak funguje. Ale už jenom, když začnu dělat nějaké cvičení, třeba jsem byl na fyzioterapii a začnu si postupně všímat nějakých těch malých změn, těch nuancí a najednou je to hrozně zajímavý. I to moje tělo je najednou zajímavější. A já si všímám, tyjo, tady zapínám nějaký sval, který jsem ani nevěděl, že existuje. Takže to mě hrozně baví. A teda teďka bych se asi rád dostal teda k tomu, jak vypadá ten tvůj ideální den toho, aby se v 70. mohl hýbat jako teďka. Takže no, je důležité říct, že já to mám poněkud jednodušší v tom, že já se tím živím a mám na to spoustu času. To je jako jedna věc. To znamená, já to mám například tak, že já ráno jdu a mám hned klienta, kterého vedu. To znamená, já mám čas pro to, abych já s ním cvičil a můžu si jít tu rutinu hned ráno.
Takže já už vím, že jsem ten svůj den nastartoval prostě tak, jak má být. Vím, že se cítím už dobře po tom pohybu a pak mám spoustu dalších svých tréninků nebo tréninku s lidma. Jo, takže jako u mě to není úplně objektivní, jako jak by to mělo vypadat u běžného člověka. Ale myslím si, že jako ten pohyb by tam měl být opravdu na denní bázi. Aspoň prostě já nerad ani říkám jako časové úseky, ale prostě během dne se k tomu dostat, odfajfnout si to, OK, dneska jsem se hýbal, bylo to fajn, zlepšilo mi to, cítil jsem se skvěle. A jdu dál. Může to být 5 minut? Může 5 minut udělat jakoby rozdíl denně? 10. Jakože pro někoho... Já si myslím, že tak půl hodinky by se tomu jako minimálně, fakt jako minimálně půl hodinky by se každý mohl věnovat denně svému tělu. Hmm. Ale to může být že stretching, to může být všechny může být věci. Spoustu věcí, no. Mě zaujala jedna věc a to, že vy tam máte specifický program, který se jmenuje stojkařina. Proč takovýho důrazu věnujete právě stojkám? Tak myslím si, že je to hodně trendová záležitost například a myslím si, že to vychází z dob, kdy tady byl populární street workout, protože jakmile jsme všichni začali dělat street workout, tak prostě jeden z těch cviků hlavních, co tam dělali, a byly dost těžké a lidi se museli učit, tak byla ta stojka. A tak si myslím, že se to nějak jako dostalo do povědomí lidí a my například jsme se jakoby, i ten Falcon, jsem se zmiňoval tomu klukovi, se kterým jsme to založili, tak on jednu dobu se hodně věnoval té stojkařině, říkáme stojkařina. A učil se to fakt jakože třeba stát na jedné ruce a celé jsme to prozkoumali a tak dále, jakože jsme se fakt do toho ponořili hodně. Dan taky, jako všichni vlastně kluci, co tam nějakým způsobem spolupracujeme, tak umíme tu stojku. Mm-hmm. Tak jsme si řekli, tyjo, bylo by fajn, kdyby to uměli i další lidi. A jeden z prvních programů, které jsme začali dělat, byla právě tahle stojkařina. No, je to skvělý, že je to uchopitelné, člověk prostě, když se do toho přihlásí, tak ví, co od toho má očekávat. A navíc to má spoustu jako zdravotních benefitů, co se týče například stability ramene, síly ramene a rozsahu, rozsahu pohybu, jo, mobilizace lopatek a ramenního kloubu. Má to spoustu benefitů, co se týče jako zdraví a zároveň je to cool, vypadá to dobře a člověk nad tím stráví jakoby tu hodinku toho tréninku a cítí se pak skvěle. Prostě je to taková meditace, jo. Když se snažím, učím se balancovat, tak není nic kolem mě a prostě musím vnímat ty korekce té dlaně a jako být přítomen a učit se to takto. Ne. Možná to je ten důvod, proč to jako lidi fakt baví a rádi se to učí. Já jsem koukal, že tam jako nejdřív lidi učíte prostě uzdi, prostě stojky a tak, nebo máte ještě nějaký předpřípravní fáze? Máme úplně sofistikovanou metodu k tomu, jak to jako člověka naučit. Samozřejmě, když tak řeknu, tak když jsi začátečník, máš hodinu tréninkovou jednotku té stojky, jo, kterou chceš zaměřit opravdu na to naučit se stojku, tak první 3 měsíce to může být tak, že ty 40 minut z té hodiny strávíš různým přípravným cvičením. Jo, ať už je to posílení kloubu, zápěstí, protože celou jako svoji váhu držíš jenom takovým křehkém kloubu jako zápěstí. Tak otevřenosti těch ramen, což se dělá taky specifickým způsobem. Jo, existují různé rutiny, visení a stabilizační cviky a tak dále. A teprve až když jsi připravený, tak těch posledních 20 minut té hodinky můžeš věnovat té stojice u sedí například. Jo, a zase jsou různé metody, jak se dostat k té stěně, různé způsoby, jak se vykopávat, jakým způsobem bezpečně padat z té stojky a tak dál. Takže takhle 3 měsíce můžeš jako pracovat jenom, že 40 minut se věnuješ té horní polovině těla, mobilitě a stabilizačním cvičením a 20 minut stojce. A jakmile začneš být pokročilejší a už víš, že prostě ti to nestačí, teď 20 minut a už jsi schopný například vykopnout a v prostoru balancovat, tak pak to může vypadat tak, že těch 40 minut děláš stojky a 20 minut děláš nějaké kompenzační cvičení. Měli jsme tady dokonce Juriho Marmersteina, což je jako jeden z takových hodně známých handbalancerů. On pochází z, teď nevím jestli z Ruska nebo Ukrajinec, ale žije v Las Vegas. A ten je strašně jako nařezaný, on se věnuje akrobaci a tak dál. A měl u nás v cvičně workshop minulý rok. Ne, ještě tento rok to bylo. Někdy na jaře. Bylo skvělý. Přinesl spoustu nových podnětů a různých cvičení a zase tak jako obohatil celou tu naši knowledge ohledně té stojky. To je boží. Jenom jsem se k tomu vybavil, že jedna moje kamarádka, která právě dělá lektorku jako jógy, tak mi vlastně řekla o věci, o které jsme jako nikdy moc nevěděli, že spousta lidí si na józe zničí zápěstí a je třeba i díky třeba, jestli to dá třeba u kliků nebo právě u těch stojek, že to dělají prostě špatně. Jako když jsme se bavili o těch chodidlech, tak je prostě důležitý dávat důraz na nějaké jako správné kladení těch prstů, na, jestli to stojí ta váha na čem, jestli na prst, nevím, na bříškách nebo na něčem jiném. Jak jsou teda třeba ty základy prostě? Takže k tomuhle bych zmínil určitě prehabilitaci.
což je tak zvaný jakoby příprava kloubu na zátěž. A člověka, který se jmenuje doktor Andreo Spina, to je vlastně typ, který tady tuhle rehabilitaci, dejme tomu, nějak dostal do popředí, nebo začal jakoby lidi to začali vnímat. A on vymyslel princip nesprávného uspořádání, se to jmenuje. A to znamená v praxi to, že ty dostáváš jakoby to zápěstí, ty klouby, do určitých nepřirozených poloh. Jo, v normálním případě, kdyby to zápěstí položil hřbetem zápěstí na zem a udělal velký, vyvinul velký tlak, tak si to zápěstí poškodíš. Ale ty, jakmile to začneš systematicky a dlouhodobě dělat v malé intenzitě, v malých dávkách, tak ten kloub se začne měnit. Jo, z ničeho nic prostě začne být odolnější, robustnější, i když nestratí jakoby rozsah pohybu, tak je takový pevnější. To znamená, ty si potom můžeš dovolit na něj vyvíjet větší tlak. V podobě například té stojky, kdy tam fakt držíš jakoby celou tu váhu. Ale tohle jako denní praxe, tohle já jsem například od chvíle, kdy jsem položil hřbet zápěstí na zem a strašně mě to bolelo, do chvíle, kdy jsem jako byl schopen skákat na to zápěstí a jako celou svou váhu dělat kliky na zápěstí a tak jako další zvěrstva, tak to trvalo třeba půl roku, každodenní práce. No, ta rutina zabere, já nevím, 5-10 minut. Spoustu různých cviků. Většinou to teda spočívá v tom, že ty klouby dostáváte do různých nepřirozených poloh. Jo, ať už do extenze, flexe, jo, zátěž, různá rotace, pronace, supinace a tak dál. A opravdu jako systematicky se úmyslně dostáváte do těch jinak nepřirozených poloh, tak ono se to adaptuje. Jo, celé je to jenom o adaptace. Máte nějaký video nebo něco, co by lidi, na který by lidi mohli kouknout? Protože já si myslím, že je to fascinující vidět tebe a vidět vlastně lidi v tom gymu, co tam jako děláte a co to tělo vlastně dokáže. Jasně, jako máme spoustu videí hlavně na Facebooku, protože tam máme jak stránku, vlastně to nám pomáhá nějakým způsobem řídit ten gym. Lidi se tam dozvídají nové události a tak dál a tam snažíme se prezentovat i lidi, kteří k nám chodí a dlouhodobě s nimi pracujeme, a aby oni ukazovali ty výsledky té jakoby naší práce na nich. Jo, to znamená, najdete tam spoustu jako zvířat, o kterých byste si řekli, že v životě nedokážete to, co oni. Ale to jsou lidi, kteří když k nám přišli, tak prostě neuměli udělat, já nevím, dva kliky třeba. Nebo neuměli se přitáhnout na hrazdě. Ale nyní po 2-3 letech jsou schopni dělat takové věci, které jako člověk až žasne. Za což jsem strašně vděčný za tyto lidi. Jakou máme jako skvělou komunitu lidí, kteří opravdu se do toho ponoří a jsou schopni tam vydržet. A potom ty výsledky je těší a nás těší taky, že? Takže videa máme spoustu na Facebooku, na YouTube jsou taky nějaké, myslím, Dark Side Movement, všechno. Najdete takto. Kam se chceš dostat? Vlastně docela zajímá, když si někdo teda přizpůsobí nějaké zranění, třeba špatným pohybem, jak léčit takový zranění, jak jsi se třeba dostal, že jo, z toho bolavého kloubu lokte. Třeba já mám problém s kolenem, protože prostě jsem dělal x let jako fotbal a to je prostě hrozně nepřirozený pohyb. Takže teď vlastně se to snažím řešit nějak. A je to fakt jako mindful praxe, je to prostě jak meditace, když člověk dělá nějaký hodně jemný pohyby, když se snaží vlastně dostat z toho zranění. Tak jaký na to máš pohled ty? Myslím, že jsi to řekl hezky, jo? Že je to fakt taková práce, která je hodně o tom daném člověku. Samozřejmě my jako trenéři nebo jako koučové jsme tam pro toho člověka, aby jsme byli schopni nějakým způsobem navést a máme ty zkušenosti s ostatníma lidma sami se sebou a víme jakoby tu metodu, jak to zranění například léčit anebo ho předcházet. Ale je to strašně moc je to i na tom daném člověku. Já jsem pracoval se spoustu lidma. A s některými z nich se pracovalo skvěle, protože oni pochopí to, že oni jsou sami zodpovědní za to své tělo. Já jsem tam jenom jako jejich nějaký vůdce, dejme k tomu, jak s tím pracovat. A měl jsem spoustu lidí, kteří prostě si mysleli, že já jsem nějaký léčitel a že když za mnou přijdou, tak já jim pofoukám bebinko a jim se to zahojí. Jo. Takže je to takové hodně od těch lidech. No. Například Dan od nás, ten udělal skvělý progres, kdy on skočil salto a dopadl přímo na kotník prostě strašným způsobem. Ještě v ten den šel na rentgen, prostě zjistili, že to je prostě háj, natržené vazy tuším, že to byly, kotník mu opuchl, dali mu berle, řekli mu, že měsíc nemá chodit. Normálně do toho mu řekli, že měsíc nemá chodit a on samozřejmě přišel domů, s berlem hodil o zem a začal kroužit kotníkem.
No, začal kroužit kotníkem. My máme dokonce jedno video, nějaké promo video z tělocvičny, kdy jsme něco trénovali s dalším kolegou a v pozadí tam je ten Dan a zrovna to byl ten moment, kdy on jako kroužil kotníkem. To znamená, my jsme tam hodinu trénovali třeba a on hodinu dělal různé pohyby tím kotníkem a snažil se jako ten pracovat, vnímat to tělo, byl ponořený jako hluboko do toho a meditativním způsobem pracoval na rozhýbání toho kloubu. A tohle třeba nedokáže dělat každý, jo. A prostě ten Dan, on byl schopný během 2 týdnů znovu skákat salto. To jo. Jo, a měl mé narušené vazy, jako. Fakt. My to máme někde jako video, to je docela zajímavé. Někde to na Facebooku máme určitě, rehabilitace po zranění kotníku nebo něco takového. Tady to je jenom zajímavé v tom, že se bavíme o té síle toho obsahu té mysli. Mm. A ono je to studovaný, samozřejmě evidence je na to ve studiích hlavně, jak to negativně ovlivňuje to tělo, protože se zkoumají patologie, ale to pozitivní ovlivnění taky, jako je třeba i u Wim Hofa, když se soustředíme na nějaký tkání a tak dále, tak když se soustředí, logicky, když se budeme soustředit na nějakou část těla, tak zaprvé tu část těla procítíme, to můžeme znát z meditace, když se soustředíme na ruce nebo něco, najednou nám začnou brnět a podobně. Ta změna toho těla, té fyziologie, to jak tam třeba proudí krev a tak dále, tam vždycky nějaká bude, nejenom na základě jejich myšlenek, takže já, že budu mít pozornost v tom kotníku a budu se na ní soustředit a třeba s ním budu právě lehce nějakým způsobem pracovat, každý to má individuálně, takže třeba někoho to bude víc, tak nemůže tolik, ale jenom to, že s ním budu trošičku hýbat a že na ní budu myslet, tak se bude tam být jiný procesy, než kdybych to nedělal. A přivedu tam třeba víc krve, že jo? Takže tam jsou ty látky, které jsou udělané na to, aby se ten kotník uzdravoval. My jsme uspůsobeni na to, aby jsme si mohli uzdravit nějaký takovýhle zranění, že jo? A tam máš instantní feedback, že jo? Že to je prostě na základě i nějaký jako bolesti, nějakých prostě receptorů, který tvůj mozek vnímá, tak vnímáš tady pohyb prostě pro tebe ještě příjemné, kde už to není, jak víš prostě třeba to spektrum, kam se prostě s tím může dostat, no to je zajímavý, no to vnímal teď hodně u toho kolena. Já jsem úplně stejným způsobem pracoval s tím loktem. Já doteď nedokážu jakoby přesně vysvětlit, jako jakým způsobem jsem si vylečil loket, ale já jsem to měl ve stádiu, kdy jsem opravdu nemohl chytnout bradla nebo žádnou činku, nic jsem nemohl chytnout, bez toho aniž by mě neskutečně bolel loket. Já jsem s tím teda nikde nebyl, ani na rentgen, za nikým, jako za doktorama jsem nešel a snažil jsem si to jako nějakou alternativní cestou dát dokupy. Hodně mi pomohl ten Jirka, který mi ukázal prostě spoustu jako praktických cvičení, co můžu dělat. A hlavně nejvíc, co mi pomohlo, tak bylo ta práce s tou bolestí. Takže já jsem se sám dostával nějakým způsobem do toho bodu, kdy to bylo diskomfort, nebyla to úplná ta jako křečivá bolest, kdy už to nešlo vydržet, ale jako pohyboval jsem se neustále kolem toho bodu, kdy to jako trochu bolí, dá se to snést a zkoumal jsem ty místa, mapoval si ten prostor a tímto způsobem jsem během pár měsíců jako dostal tu bolest úplně pryč. Což mi přišlo zajímavé, to zmiňuji jako docela často lidem, ale hlavně z toho hlediska té hlavy, jo, že když opravdu jsem schopný zaměřit tu pozornost na nějaké to místo, na konkrétní bolest a vím aspoň trochu, jak na to pracovat, abych to jako by nezhoršil například, tak prostě to funguje. Takže bylo to spíš jako intuitivní? No, dost intuitivní a ten Jirka mi taky pomohl hodně. Teď jsme možná u toho, jakou roli třeba pro tebe hraje vůbec ta práce a kultivace pozornosti, protože v těch východních bojových uměních, že tam se s tou pozorností taky hodně pracuje, hodně to z toho asi vychází, tak jak ty konkrétně třeba pracuješ s pozorností v kontextu toho svého těla, rozvoje pohybu vůbec? Mm-hmm. Mám takové fajn cvičení na tohle přímo. Možná dvě můžu zmínit, jedno je sejza, což je, když to řeknu, sezení na patách, ale sejza, no to je z východní, určitě nevím z jakého to jazyka, ale judisti to například používají, když přijdeš na trénink, na judo, tak vždycky nejdřív si sednou všichni do sejzy, pozdraví se, ukloní se a pak se bude pracovat. Jo, sedí se na patách, to je skvělý cvik, už to jenom stačí, když si posadíte na paty a dějou se neskutečné věci, co se týče jako zdraví kolen, co se týče vody v těle, to můžu možná říct, je fajn. Že častokrát vidíte, že mají lidi problémy s vodou v koleni. Jo, že prostě ten kloub je velký, gravitace působí, voda v těle stéká dolů, zadržuje se u kolena. A jakmile já sedím v té sejze, jo, sedím na patách dostatečně dlouho, já praktikuju například 20 minut, že si takhle sednu, prostě ono ti to úplně odkrví jako tu spodní část těla a zároveň tam začne vznikat takový efekt, že ta voda, která se zadržuje v těch kolenou, se začne vytahovat zpátky nahoru.
Takže to je skvělý jako tip pro tu pozornost, protože ty jako pevně máš, co se děje, odmírají ti nohy. U toho můžeš se soustředit na dýchání a zároveň se dějou další procesy, které mají skvělé efekty. A to je jedna věc. Druhá věc byla ještě tam pěnce to jmenuje. To je zase spíš boj s tou gravitací, že se postavíte do nějaké pozice a to je všechno, jenom stojíte. Hmm. Například nějaká ne tak komfortní pozice? Je asi to normálně obyčejný, například jako obyčejné stání. Obyčejné stání, okej, okay, okej. Okay. Třeba, já jsem to dělal jako dřív na tom Athletic Division programu. Hmm. Myslím, že v posledním týdnu toho semestru jsem vždycky dal těm lidem. Vůbec jsem jim neřekl, co je čeká. A prostě jsme na začátku tréninku přišli, řekl jsem tak, se postavte všichni, udělejte si kolem sebe prostor, ať se cítíte dobře. A stáli jsme hodinu. To mi připomíná naši promoci. My jsme jenom byli na promoci teďka. A my jsme tam stáli a bylo to hrozně zvláštní zážitek, yes. Protože tam musíš stát a teďka ruce musím volně. A nikdo vlastně neví, jak stát, že? Jo, a teďka ruce vždycky se nějak převážíš na nohu nebo něco a teď hodinu stojíš. To je hustý, a jo, to je hustý. A teďka úplně holy shit, mi se odkryvuje ruka. Mně se odkryvala ruka jenom s tím, že jsem stál, nemohl jsem se hýbat. Mm. Tak jsem se snažil jako něco a teďka co to je, jak jsem začal pumpovat tou rukou, tyjo, abych pak mohl podat ruku tomu promotorovi, když mi dával diplom, tyjo. To bylo šílený, jako, hrozně zajímavý. Jenom stát, tyjo. Mm. No, máš v těle energetické dráhy, říkají meridiany, myslím si, že je 6. A ono, když třeba takhle stojíš v jedné pozici, tak oni se začnou jako tak jako čistit, víš, ty dráhy. To znamená, ty většinou, častokrát se stává, když stojíš v nějaké jedné pozici staticky, delší dobu, tak se ti začne jako by ta, ukládat někde energie. Začneš cítit, že ti začne vyprovat někde v kloubu nebo v nějaké části. To většinou znamená to, že jakoby ty energetické dráhy nejsou úplně čisté a že tam jako ta energie schromažďuje a může tam vznikat například nějaký problém, nebo to může být po nějakém zranění, že tam ještě pořád je. Takže je to takové čištění, no. Já vím, že jsem střádil vlastně toxický materiály v těch lymfatických drahách. Mm. A je super. Už jenom to, jak jsi říkal, to mi dá, to je jako vlastně super na těch patách. To je jako, si můžeme představit jako houba, která je plná vody. Mm. A teď ji najednou zmáčkneme, že úplně ji jako vyšťavíme. A vyšťavíme ji zpátky nahoru do toho těla. Takže ty toxiny, které jsou nastřádané v té vodě, třeba na tom koleni, tak se právě těma lymfatickýma dráhama potom dostanou jinam a rozproudí se. A stejný efekt, že jo, má jakýkoliv pohyb. Prostě. Mm-hmm. To má jako, to prostě ani nevíme, co všechno, jak moc komplexní to tělo je a co všechno se nám děje. A je vlastně úplně nejpřirozenější se hýbat. To je úplně logický, že to pro nás bude mít veliký, jako obrovský bonusy v našem jako životě, vůbec v našem fungování, protože jsme se prostě vyvinuli jako hýbající bytosti, neustále vlastně. Zmínil hrozně zajímavou věc, to jsou ty meridiany. My se k těm věcem dost často jako, nebo občas rádi vyjadřujeme, že to jsou prostě, že máš nějaké jako místa na těle, které jsou propojené s dalšími místama a tak, a že prostě dost často to může být vnímaný i jako nějaký takový trošičku jakoby vůvu a tak, ale prostě zase co víme z biologie, tak je, že tam máme přesně ty systémy, které jsou propojené, jak telefonní linka, lymfatický systém, parasympatický systém, prostě nervový vlákna různý, propojení bránice a mozku těch věcí a že jedna změna prostě v jednom bodě, tak to ovlivní ten systém prostě kauzálně tam, kde je to propojení, že jo, a že s tím tím prostě už pracuje třeba jakoby, ne, asi Huberman to zrovna není, ale na Stanfordu. Jo, tady to je zajímavý, protože já jsem vlastně byl před ještě 2 lety hodně skeptický vůči jako všemu tomuhle z tomu. Dost jsem to diskreditoval, nebyl jsem vlastně až tak otevřený tomu, ale hrozně zajímavý. Pak jsem si vlastně uvědomil, že tyjo, ty lidi to mají třeba v čínské medicíně a tak několik tisíc let a že to je pouhá interpretace ty naší biologie. Že úplně jedno, jakoby, jak oni to pojmenujou, já to můžu zkoumat, že rozříznu tu nohu a zkoumám, co tam je, ale oni to můžou zkoumat z toho, protože pozorovali tisíce let svý tělo a nazvali to doblensto. Tak jako proč se tím neinspirovat, že jo? To je prostě skvělý úplně jako. No, já jsem viděl, nebo tohle jsem nějakým způsobem jako přijal, učím se to a pak mi přišla do ruk kniha, a teda přesně nevím, jaký název, to klidně dohledám. A tam to bylo všechno popsané, jo? Že úplně jako, že konkrétně všechny ty energetické dráhy úplně tam byly nakreslené, kde jsou. A jak jsem to viděl, tak já, tyjo, tohle je přesně to, co děláme. A úplně jsem si tak jako do, jak to říct, tak to do sebe zapadlo. Jsem si řekl, to je přesně on, úplně jsem to věděl, všechno, co tam bylo napsané, aniž bych tu knihu předtím jako viděl. Hustý. Mám teda jako učitele, který mi tyhle deep věci předává, Martin Bossy.
Shoutout, prostě pozdraví, to je jako skvělý člověk. Klidně si dohledejte, o koho jde. Pak dáme nějaký odkaz určitě do popisku. Jo, už to tady píšu a dáme odkazy. Nevím, jak přesně má on projekt, ale to je člověk, který nás jakoby učí tyhle strukturní záležitosti, například, když tak povím. Jo, do té doby, než jsem se ho potkal, já jsem i tak pracoval hodně jakoby s tou energií a o tom, jak vnímat jakoby to tělo nějak i zevnitř, i zvnějška. Ale jakmile mi začal jakoby to učit, tak jsem prostě úplně jaké konkrétní znalosti, které viděl. On je strašně studovaný, on má myslím vystudovanou biochemii a ještě něco, takže... Hodí se na podcast, máme ho pozvat. No rozhodně. Já nevím, jestli teda on přijme, ale jestli... To nevadí, co zeptáme. Já si myslím si, že jako doporučím a to je fakt top třída, no. Super, jo. Budeme ho mít na zimním intenziv, teď v lednu pořádáme dvoudenní soustředění. Vždycky máme jedno v létě a jedno v zimě. Tak jsem ho pozval jako hosta a přijel, tak jsem strašně rád, to bude pecka. Super. Rozvíjení toho pohybu jako té praxe v souvislosti s tou intuicí, že jo? To je prostě, to je jako neskutečný. Jo. Já jsem se něco chtěl zeptat. Jo, možná. Co tě vlastně teď baví nejvíc, co se týče pohybu, jako tebe konkrétně? Mm-hmm. No, od září se věnuju docela intenzivně brazilskému jiu-jitsu. Já už jsem k tomu tak přičichl asi 3 roky zpátky, kdy my jsme měli první tělocvičnu na půl s Jungle BJJ školou jiu-jitsu tady v Brně. Takže tam nějak jsem k tomu jako přičichl, ale vůbec mi to jako nenadchl. V tu dobu jsem sice chodil na pár tréninků, spíš jako jen tak ze zvědavosti, ale vůbec mě to tak jako nepohltilo. A až teď od září jsem se do toho fakt ponořil docela, že trénuju třeba, nevím, 7 tréninků týdně. Wow. 6 až 7 tréninků týdně dáváme, někdy jako méně, ale většinou se snažím držet aspoň minimum tak 4 za týden. A je skvělý, že kolega vlastně z Dark Side Movement, Dan, je v tom se mnou, takže my jsme dva jako, že chodíme na tréninky tam všude. Zároveň trénujeme ještě spolu i v té naší tělocvičně, protože ji můžeme využívat, že jo. To je skvělý, no. Zítra jedu zrovna do Prahy za Benem a on dělá taky, že jo, jiu-jitsu, on prostě má už blue belt, jako je modrý pás, tak jsem zdravý, no, jestli to mi vypráší koši úplně. Za jakým Benem jedeš? Za Benem Cristobal. No, hustý, to je super, tyjo. Já jsem tady dobrý, že říká, že si dáváš 4 tréninky minimálně týdně, já dám 4 tréninky tak za 2000 vždycky, já se tam hrozně rozbiju, já chodím Lana Gym v Praze vlastně. A tam je fakt hrozně hustý týpek, který učí a je fakt dobrý, hodně mě to baví, ale jsem fakt hodně rozbitý potom vždycky. Je to náročný, dost náročný, já jsem zhubl třeba 4 kilo od září, kdy jsem to začal dělat, protože to je tak vysoká jako ta fyzická námaha, my jedeme třeba, já nevím, 8x6 minut sparring. A to jedeš fakt třeba skoro hodinu v kuse, to je takže šimený. Jsi úplně vyflustlej na konci. Ale... Cože? Jo, to je hustý, to jsem nikdy nedal takhle dlouho. Já jsem vždycky měl, že jo, hodinu tak nějaký se rozcvičuješ, cvičíš si nějaký ty, jak se tomu říká, nevím co, movementy prostě v podstatě. A potom máš sparring, nevím, třeba 3x5 maximálně nebo tak něco. A to je hustý. Jako... No, máme výhodu, no, že máme vlastně tělocvičnu, takže jsme vzali crew. A pozbírali lidi, co prostě se to jako tomu věnují a mají čas a i třeba ve večerních hodinách, tak v úterý a ve čtvrtek chodíme k nám do tělocvičny. Rubeme se tam jenom, jasně. No tak super. A to jsou spíš jako také open maty, že fakt se jenom valí. Jo, to je super. To bych potřeboval, to vždycky. To je úplně skvělé. To je prostě jako poznávat limity vlastního těla takhle. Jo, ale ono potom jako když máš tu praxi, když se tomu věnuješ hodně a dáváš jako přímo ten boj, víš, tak tou praxi se učíš strašně moc i techniky, protože když se učíš jenom technicky ty záležitosti, jo, jenom ty konkrétní pohyby, jak prostě udělat páku, jak nasadit to škrcení, a potom máš jenom 5 minut možnost jako to vyzkoušet, tak to ti prostě nestačí. Je to tak, no. Mně tam chybí tam vlastně, jak chodím, tak je to jako 2x týdně a chybí tam trošku hravosti, protože sice ty lidi jsou skvělí, já prostě jako nevím, jak je finishovat, třeba někam dostanu a prostě tak to ukončí, já nevím jak, takhle mě už krtíš, víš co, a jo, jasně, tak to je super, to se radí, jak je škrtit, to se vám v životě tak často nestane, takže doporučuji jiu-jitsu na tohle.
No a takže mi tam vlastně chybí právě takhle, že bych se tam trochu vlastně válel a hrál si s tím. No, jako. To bylo vtipný, když Vojta začínal, tak vždycky jako jsme se pak bavili někde v čajovně a to už jsem toho nikoho neškrtil, už dlouho nikdo neškrtil. Je to tak, že se to spravit. No, mám pocit, že to je jako ta trénování té kuráže a ten mozek na to závislý potom. To dostává ty dopaminy z toho úplně. Je to tak? Hlavně je skvělý, že prostě přijdeš a totálně tě někdo seřeže prostě. Jo. Normálně jdeš a musíš prostě se s tím smířovat potom a úplně si z toho něco odnést, že? A jako na začátku mi to bylo prostě takové, že jsem si říkal, ty, já tady jdu a prostě vždycky dostanu jenom a úplně jsem z toho takový frustrovaný. Ale potom postupem času mi to přišlo, jako mi to začalo dávat smysl, protože tím, jak na tebe pořád někdo vyvíjí ty lepší týpci, co už tam chodí 3 roky třeba, nebo mají ten modrý pás a vyvíjí na tebe ten tlak, tak ty se tím prostě učíš. Ty jakoby přesně jakoby víš, kam má žít potom, jako jak uniknout tomu tlaku, aby se z toho dostal. Navíc to jiu-jitsu je skvělé, jakoby když se podívám jakoby na tu pohybovou stránku toho, tak jsem nad tím tak přemýšlel a tam je úplně všechno, tam jsou veškeré pohybové vzory. Jo, tam někoho přitahuješ, někoho tlačíš, zároveň musíš být extrémně jako mobilní a flexibilní tělo, aby ses dokázal dostat do pro tebe výhodných pozic. A zároveň musíš být silný, abys v těch pozicích to prostě člověka udržel. No a je to samozřejmě taky jako strašně technicky náročné, protože tam je miliarda technik a z těch miliard technik jsou jako další úniky a další jako možnosti, co můžeš dělat. Je to celý vesmír, prostě úplně nový, jsem teď otevřel vesmír, takže jsem z toho nadšený a toho tam. No. To je super, mě to taky fascinuje. Mě to připomíná Joshe Waitzkina, který vlastně byl šachovej mistr. A jen tak se rozhodl, že chce být mistr v něčem jiném, tak byl v tai chi a pak začal dělat jiu-jitsu a že lidi to popisují jako lidský šachy. No, vlastně. To je prostě nádherný. A pak jako když začneš analyzovat každý ten pohyb, že? A začneš automatizovat to prostě v té hlavě, to musí být jako obrovská nádhera, no? Že on tam právě popisoval, že jakoby studoval vůbec strukturu třeba dechu těch svých protivníků, že jakmile se boxer nadechne pusou, tak má slabou chvilku prostě, fyziologie se přepne a prostě je zranitelný a může ho sundat, že jo, tím. To je neskutečná nádhera, jako teorie s tou prakýs tam jako potkává. Přesně tak, no. To mě tom baví jako dost. Teď mám zase tendenci, teď se úplně těším, až se zase dám do jiu-jitsu, to je fakt paráda. Zítra jedu a v sobotu tady přijede vlastně ten Jirka, ne, o kterém jsem mluvil na začátku, tak on se pak úplně vykašlal na celý movement a začal dělat jiu-jitsu prostě. Jakože extrémně, tak teďkom už má fialový pás a přijede nás v sobotu něco naučit, no, v neděli. Bomba. Spíším. A mě by zajímal možná úplně jiný extrém, jo. Když toho děláš tolik, jak odpočíváš, jak prostě regeneruješ to tělo. Jak dlouho spíš? Ale spím, na spánek si dávám jako velký pozor. No, právě. To já se snažím dodržovat jako nějaký svůj rytmus, který mi vyhovuje. A spím prostě 8 hodin denně jakože a cítím se docela fresh. A odpočívám tak, že mám skvělou přítelkyni. A ona, když má v práci volno, tak já se snažím mít prostě jako co nejvíc to volno s ní. A tím úplně vypnout jakékoliv práce a jakéhokoliv pohybu a prostě jsem jenom s ní, ten čas trávím s ní, je to úplně super, že mi to dokáže jako vypnout. Nemám nic jiného, co by mě dokázalo tak vypnout, tak prostě moje přítelky, některou prostě jako pemiluju, víš co, a nechceš se věnovat ničemu jinému, než v té přítomnosti být s ní, no. To takže to je můj jako takový chill prostě. To je super. To je. Akorát mám trošku problém, když já mám jako čas a vím, že bych třeba mohl odpočívat, tak já to jako nedokážu. trochu bojuju. Takže furt něco vytvářím a tak, ale baví mě to. Jo, to známe trochu, no. Máš třeba nějaký specifický spánkový rituály? Nebo vůbec jak... Nevím, jestli to bude jako zveřejnitelné, ale... Tady je všechno zveřejnitelné, pohoda. No CBD na poslední dobou mi docela pomáhá. Aha, jo, to je v pohodě. CBDčko, to je dost dobrý vypínák, samozřejmě horčík. Horčík, Albion Magnesium, když si můžu udělat menší reklamu, tak Albion Magnesium, to je jako skvělý, to je myslím bisglycinát horčíku a na večer na spánek je skvělá věc. A pokud má někdo problém jako usínat, což znám spoustu takových lidí, většinou když jsem jim doporučil tady tuhle věc, tak měl to efekt. Takže si horčík, pak si dám... Tak si dám brko, CBD a spáš. Jenom tedy zajímavý podotknout, že těch horčíků, těch magnézek, tak je vícero druhů. Prostě třeba Henry Huberman, že tak používá ten... Citrát, jo, přesně. Jak to je? Treonát. Treonát.
A je i magnezium citrát, že jo, prostě. Jo, to potom asi záleží na co se to váže, na nějakou molekulu. Jo, já jsem to s magnezium tolik nestudoval, ale vím, že některý je trošičku, že tě uklidní a tak dále. Hlavně se řeší to, jak je vlastně střebatelný organismem a tak dále. A ten treonát prej je dobrý na to uklidnění. Což a ta tvoje verze vlastně, to je ten ten bisglycinát. Bisglycinát, aha, jo, tak ten to ani neznám, takže to je další do arzenálu našich suplementů. Jo, já jsem si jako experimentoval mě teď v poslední dobu, protože mi to právě jako nakopává hlavu, takže zase si vyzkouším nějaký a tak, takže je to zajímavý. Když to peci ti nenakopává. Jo, to je fakt, já bych potřeba nějaký instantní vypínáč. To by bylo mě nakopnul i ketamin, ty jo. Já bych potřeba nějakýho týpka na jiu-jitsu, který by mě vypnul, tak bych spal, ty jo. Někdo na jiu-jitsu, kdo tě škrtí, ty vlastně, tam se mi spíš dobře. Já to jsem zkoušel včera, jakoby jsem zkoušel nějaký techniky, jakoby, abych přečel do parasympatický ostrov, takže krabicová idea, potom Andrew prostě nějaký tyhle ty. Říkám, furt jsem takový aktivní, pak jsem zkoušel zadržovat. Abych se vypnul sám. Hezky. Jo, mít takovou vůli, že si dokážeš omít z toho, že jsi hustý. Dobrý level, no. Jo, no. Říkám, jakoby potřebuje člověk být trošku ekologický k tomu vlastnímu tělu, takže snažit se jakoby přidusit, abych usnul, to není úplně dobrý nápad. To je zajímavá technologie. Taky. Proti gustu. No to jo, ale my jsme přesáhli hodinku. Jo, tak asi. Bylo to moc příjemné. No, bylo to super. Yes, díky moc za tvůj část, jo, za tvoje zkušenosti. A já děkuji moc. Jo, super. A někdy, když budeš v Praze nebo něco, tak rádi se zúčastníme nějakým momentu, nebo až budeme v Brně zase. Určitě. A někdy bychom taky moc rádi rozebrali, protože že jo, za tím Dark Sidem ty jsi prostě taková hodně tvář, která je vidět ohledně toho. Tak je zatím asi zajímavá i ta podnikatelská stránka vůbec, ty návyky, habits, prostě nějaký styly, jak to vlastně kombinovat, že tu rovnováhu prostě mezi tím pohybem, podnikáním a tak, to se můžeme třeba ještě někdy pobavit o tom. Yes. A takže ještě jednou moc díky za tvůj čas a možná nám ještě řekni, kde tě lidi najdou, kde vás můžou najít a jak se k vám dostanou. Takže lidi nás mohou najít na webu, který vůbec není aktuální a chystáme nový. To znamená, tam asi úplně nedoporučím, aby se šli podívat, ale sociální sítě, Facebook Darkside Move, Instagram Darkside Move, nebo Robin Viktora na Instagramu Robko Young. Co znamená Robko Young? To nějaký background? Já jsem k tomu měl nějakou definici, kamaráde, ale jak to bylo přesně, jako určitě to je Ying Yang, a vím, že ta Yangová část mi nějak víc seděla, jak jsem už to čekoval, teď už přesně nevím. Jasně. To je ta bílá nebo černá? Myslím, že bílá. Aha, nice. Hustý. To je Dark Side Movement, tak má Robko v něm. Musí to být trošku... Musí to vybrat. Super. No hele, my určitě všechny věci dáme do popisku, aby ti lidi mohli najít, protože to, co děláš, určitě super a je to super jako osvěta vůbec se týče pohybu, lidi by se měli hejbat, je to fajn. My zjišťujeme, že prostě to ze studií zase vyplývá, že to pomáhá s nejrůznějšíma formama zánětů, mentálních nějakých narušení, porušení. Prevence proti neurodegeneraci, tak. A je to něco, co se třeba používá i při léčbě a uvolňování traumat, protože to prostě se to v tom těle ukládá. Takže pohyb je úplně fundamentální složka života a potřebujeme jí dát tu pozornost. Takže díky za úplně skvělý sdílení informací. Zase jsi mě třeba nasměroval tu pozornost někam jinam, měl trošku perspektivu a doufám, že někomu z našich posluchačů. A tady chcem možná poděkovat i vám, kdo nás teď posloucháte. A kdyby vás tohle cokoliv zaujalo, tak budeme rádi, když to s námi budete sdílet, když to budete sdílet se svojí sociální bublinou a my a Robko se tak budeme mít šanci dostat do uší a mozku někoho dalšího. A můžete nás podpořit nejenom sdílením, ale i na startovači, kdy třeba místo jednoho kafe měsíčně nám pošlete stovku a nám to hrozně moc pomůže. A když se takhle třeba dá pár lidí dohromady, tak už to pro nás je opravdu obrovská podpora a pomůže nám třeba si pronajmout studio, který vlastně teďka pronajímat nemusíme, to je super. Nebo prostě koupit lepší techniku a tak podobně, když jedeme za našimi hosty. Takže je to obrovská podpora, moc si vás vážíme a chceme to dělat dál a kvalitně a
Vy jste naprostá jako součást toho, co tady tvoříme. Takže moc díky za poslech, jo. A moc děkuju vám, hoši. Já ještě teda za sebe poděkuju všem, a i vám, kluci, ti jste dojeli za mnou. Cením úplně strašně. Všichni sledujte Brain VR, sledujte Dark Side Move a děkuji moc. Jo, díky, yes, díky. Tak ještě jednou díky. A můžete podpořit i sebe, když přijdete na některých z workshopů Dark Side Movement. Přesně. Takže mějte krásný den. A super pohyb. Vos. Brain VR.